Tak jo, páni a dámy, já vás vítám opětovně u Republiky. A dneska budu pokračovat druhou epizodou. Stream poběží tak minimálně hodinu, maximálně hodinu a půl, nechci to nějak natahovat, uvidím, jestli dokážu dokončit aspoň druhou epizodu. A děkuji vám za zpětnou vazbu na YouTube, až budete koukat v premiéře. Jinak vás vítám na Twitchi. Krásný večer. A dneska bez webky. How do we find the pin code for this door? Takže po minulejšku a eskapádě, co se vám mohl ukázat, se mi dařilo i nedařilo, což nevadí. Tak jsem se s rozhovorem dostal až sem, kde mě dovedli, kde jí dovedli. A nějaký to vylepšování tady bude. Tak, já musím získat přístup, jestli se nepamatuju, ale pamatuju správně. Nepamatuju, OK. Takže jo. Welcome to my domain. Hey there, you just found a data broker terminal. These are located throughout any data you can be on and assuming can... Dobře, tady mám 625, něco jsem myslím minule vylepšoval na zdar kubíku. A zde si můžu vylepšovat další věci, třeba voice recorder, jo, tady jsou nějaký... Takže go him... Ale musím mít na to cache. Tak. What are you buying? I press back through walls. Tak, jdeme na to. So soon. A je ti špatně. Dneska... Každý den není s posvícením. To si nic nedělají. Tak. Doufám, že nemusím k tomu stolu. Dobře. Takže. Já už to mám odemčený. Hello. It's Cooper. Good job. You seem to have a solid handle on with the good luck tonight. Dobrá, teďka mi říká, že já můžu používat helpdesk a jiné věci. Dokonce najít, kudy mám jít a kam se mám dostat, tak. Počkáte, já bych si měl spíš natočit kameru. Vybrat kameru, nenatočit. Brácha má kamaráda, co mají pizzu a kolo, koukají se na film, ale oni mě nechtějí, aby jsem byl s nima. Tak to je sprostý. Jednou, až se budeš dívat a oni budou chtít přijít, tak jim řekni, jo? Vy jste mě tam nechtěli, já vás tadyčka tady momentálně nechci taky. Třeba si uvědomí, že měli tě přizvat. No tak to je, tak jim dáš třeba 4 kousky příště, no. A třeba mají proto tak nějaký důvod. Takže si z toho hlavu nelámej. Jsme různorodí. It used to be filled with books. Hmm.
Tak si dám opáčko v druhé epizodě, jo. Jsi zklamaný? Jsou horší věci. Uvědom si, že kdyby ti nedali vůbec nic, tak to by bylo totálně sprostý. Možná proto mají nějaký důvod. Tak, já se musím dostat nahoru. Jsou tady dvě cesty. Myslím, že tamhle tudy doleva můžu jít. Situation is clear. To zkusím jako minule. Dát si pozor na stráže. Everything looks good. Lost Light, světluška. Spíše zítra, dneska už ne. Možná, že bychom si po streamu mohli chvilinku dát nějaký rychlý hry. Já se schovám sem. Snad se mi podaří dohrát tady tu epizodu. The girl, his office. I made it The girl, his office door is located on. Jasně, dalšího patra. Zatím nečapne. No sign of the girl. Neviděl jste tu holku? Pojď. Tady pojď. Tady by se měl ukázat další. A já to ještě nemám updatenutý, jo. Tak, já se musím dostat až sem. A kde je ten druhý? Že by stál tamhle nahoře. The library. Dobrý, to je někde v knihovně. Tam už nevidím, ale počkat, no jednoho jsem viděl, tak zjistíme aspoň dokumentaci. Ježišmarja, jsi utek z dortu, ne? Tak, pojď sem, holka. It seems this door requires Omni level 2. You, I'm the nearest approach. Vím, že si to musím vylepšit takhle. Jo, jasně, v pohodě, Kubiku. Vy to vzít? Tak vám tu kasetu. Do prčic. Teď tam je. Help. Já nemám nic, čím bych ho ochromil. Byl jsem vždy nejlepší streamer, no, já nevím, no. Chytla mě Ukrajina. Ještě dostanu laserem, chudinka. Neboj sem.
Teď otázka, že? Tak jo. Já to musím znovu odemknout. Hey there. And assuming control. Tak. To je moc drahý, něco tady... Dobře, můžu číst zprávy. Si odemknu na počítače. Jo, tohle už všecko mám. Kde byly ty dveře? Hello. Good luck to... Vím, že se mám dostat do knihovny. Tak mě nezlob, pojď. Thanks for getting me out of there. Dobrý. I don't know what that Prisrak's intentions were, but I'm glad we didn't... Nebudu všecko zjišťovat. Tohle už známe. Co kdybych to zkusil vzít tam tudy? Kohorem. Hele, tady se něco schovává. Padělka. No pojď. Mě nikdo nemůže vidět. Co to tady je? Zapalovač? Jo, baterka. Počkat, tady je muzeum, že jo. Takže když to vezmu přes muzeum, nemusel bych to obcházet. Aspoň myslím. Zkusím obrat. Jinýho bych nenašel, jsi furt vždycky pohodový. No tak to na něco na tom bude. The girl is his office door. Jste v dalším patře. Tak dá se takhle jakoby projít. Jo, aha, on tady něco je. No. Až půjde tam, tak se zkusím dostat sem ke křeslu, sebrat tu knížku. Doufám, že mě neuvidí. Pojď. Už ona tam zůstala, že jo? Mhm, tak tam neprojedu. No tak na ní prdím. Pejsek mi přines šmoulíka. Jiná cesta není. Dobrý. To bych viděl na ty dveře. Kam to switchuješ? To je vůl. Pomalu. O čem je ta hra? Ta holka se snaží utíct z nějakého institutu. Dále, že by to měl být stealth action horror, ale mně to moc hororový nepřijde. Takže asi zkráceně. A je to o republice. Hlavně, co se tam děje. V podstatě, kdybych to přirovnal v dnešní situaci. Tak... Co děje v našem státě, tak je to možná nějaký náznak v té hře. Já půjdu potichu za ním, to dostihnu snad za tu knihovnu.
Stíháš to, holka? Pojď, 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 pojď. Sounds good. Ticho, teď se nic neděje. A teď jsou tady dva. Předtím tam nebyl, tamhle napravo. Já musím počkat, až projde. Ten jeden tím pádem jde dolů. Kde seš? Tady. Uši, pokecejte si. Ticho. Tak se neděje. Aspoň prozatím ne. Stihneš to tam? Co to? Teď nemám čas. Jelej. Pojď. Jelej, ženská, utíkej. Že bych to prošel. Jde nahoru. Jsou ty dveře, les tam. Já teďka myslím, musím jít dolů. Se tam schovej. Abych získal, jo, musím dolů, dáme. Abych získal kód. Druhý patro, muzeum. By mě zajímalo, jestli jsem jde nebo ne. Mám jenom dva články baterie, to není moc. Tak, jsem si dobil, ok. A to zkusím lajznout. Tak vidím kulový. To get into the headmaster's office upstairs, we will need his pin code. I don't have it in my files, but we can recover it. We'll need to answer some security questions first. Hraješ Roblox? S tom hraješ hezký, jo, takže... Sibirský Express, budu typovat zase, jo. Favorit, favorit jídlo. Steak. A evropské město, což by mělo být Řím nebo Paříž. Paříž. Tak a mám kód od těch dveří. Tak. Takže kde byly ty dveře? Tamhle. Ježišmarja, on sem jde, že jo? Zatím to jde až moc jednoduše. I've been this way before. We're getting closer to the headmaster's office. Tam nevidím, ofu. Bych mohl ještě dát za ty květiny. Dělej, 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 holka. Uj. Já tady mám. Jeden pepřáček. Situace je v pořádku, tak běž. Pojď, než mě objeví. Tak a teď jsem... Kde jsem? Tamhle musím jít.
Dělej, dělej. Co to je, Inudy? Je. Jde za mnou, ty dveře. Hej ty. Tak a tady jsou zase ty sochy a já si to nevybavím. Počkat, nejdřív byl... Jo. Nejdřív byl platan. Tak pojď. Pak byl ten na kraj, pak byl tenhle ten, pak byl Lenin, pak byla ženská a naposled byl, myslím, ten, co nemá obličej. Co už si šel? Snad jo. Kde je kamera? Plato's. Jo. Ještě stíhám, pojď. Zatím měj se, ahoj. Pak by měla být tahle ta sucha. Že jo. The father of Europe was... Jo. Zapohodně, ať to můžu jít zapnout. Dobrý, teďka je Lenin. Jo, neles tam, kozo. Tam na něj nevidím zase. Madam by měla být, jestli se nepletu, a... Počkat. Ej, ej, radši to vezmu takhle.
Jo, a všechny svítí a tenhle pán. Maria, to asi nedávám. Dobrý, fuj. Další vylepšení, jo. This is a taser model C2CEW. It's a taser. Jo, paní a dámy, chvilinku pauza, já musím odskočit, hned jsem tady. Se daří, což jsem velice šťastný. Snad to bude pokračovat i teď. Já mám jít do ty Beatmasterovi odposlechnout rozhovor. Kde je? Je to dobře nebo ne? Jo, je. Je to dobrý. Can you access that? Povolíš mi přístup, jasný. Bylo jak za raketáku. Asi všecko, ne? Já už jdou. Pod stůl, holka, pod stůl, jako minule. Everything is fine, sir. Fine? You were assaulted by a prisoner. And you let altered copies of the manifesto reach the church. I have the situation under control. I'm beginning to think your definition of control is different than mine. They don't respect you because you don't wear the uniform. It's a weakness. It puts you at risk. This is an historic night for us. There can be no room for error. I understand. Then you understand why Derringer will lead the arrival. What? I'm sorry, my dear. We all appreciate the fine work you do with the kids. But you lost sight of what's most important. Protecting me. So, I can lead the arrival. Murray, you speak the language of diplomacy. Derringer speaks the truth. Truth hurts. This isn't a dismissal. Derringer will still need your help when we get reset. Yes, sir. The mentor is an asset to our cause. I look forward to hearing her ideas going forward. What's your step?
She's weak. I hope that's all it is. Where was Murray when the Prizrak attacked her? The section, outside the library. I'll look into it. It's hard to know who to trust these days. Seems we're running a loyalty deficit around here. I don't mean you, Quinn, of course. I know I can trust you. Wait. I never forgot this before. Must be old age. No chance. Má ještě komodora v police. Quite so. Come, young man, let's get to the surface. Tak jo. Tady jak mám myš. Takže. Teď se mám vydat. Asi zpátky. Tady na to nemám klíč. Ten budu muset určitě někde získat. You just acquired a fingerprint. Dobrý jeho tisk. Gentlemen, I wish to resolve. A ten by mohl být. You now have what you need to ask. I know the girl is anxious to find him. Librarian, may I come in? Ah, headmaster. Lev v knihovně. Tak zpátky, kde pak je? Pojď, děvče. Radši opatrně, nerad bych to opakoval. Tak. Já jsem tady. Sem se půjdu podívat, jestli se tam dostanu. Jasně. Kancelář knihovny. Ještě by to chtělo lepší. Kde je? Jo, ty druhý sochy už, jo. A ta vlastně chodí jeden šupák, ne? Nevidím ho. Zatím to vypadá čistě. Ještě běž. Je moc blízko, hochu. Tohle jsem teďka nevím, jestli jsem si otevřel nebo ne. Jo, otevřel. O, tady jsem nebyl. Dobře, dobít telefon, ten nepotřebuju.
This is a battery charging station. Certain Omni abilities will drain the battery on the girl's phone. Ještě tu je něco. Skříň. Go 400. Care to purchase new free email exchanges? No to není. Monitor prisoner patrol routes. Taky ne. Listen to voicemail messages. Tohle taky není potřeba. Come back anytime. Tak snad tu nikdo není. Čekat, je tady cesta nebo ne? Jo, je. Třeba si to budu moc zkrátit, což pochybuju, ale dobrý. Jo, vlastně tudy to jde. Ale musel bych mít přístup na to. Tak ještě vypadá, že jsou schody dolů. Archív. The girl is no doubt anxious to see the librarian. I suggest you return to the library. His office door is located on this. Dobrý, on se vrátí do kanclu, no. Tady to asi nerozšifruju. Nevypnu ty lasery. Another quiet night. Jo. A on tam je šupák, hej. This hiding place looks good. Kde seš? Já můžu dostat i takhle nepozorovaně, podle mě. Tady se taky můžu schovat, super. Co nejde nahoru, tak já musím sem do ty skříně. Pojď, děvče. Snad to budu stíhat, hej.
To by bylo docela pitomý, jo. Dělej, hej, pojď. They won't find me here. Dobrý. Nevím, co mě tady čeká. Jo, ha. Moment. Clear. You now. I know. Tak to mám daleko vůbec. Že bych měl být v jiném patře. Ej. metrů, no snad to není tam dole, uvidím. Je to nahoře, no tak fajn. To je paráda. Já tam nevidím teďka. Taky není vidět. Pojď on, dělej, schovej se. Dobře, pepřák. Nic, to se ti jenom hochu něco zdá. Musím hlavně vědět. Situation is clear. He's just up these stairs. Librarian. Librarian. Señor Octavo. Librarian. Oh no. Oni ho zabili. Zní papoušek, ne, tyhle. Jo, fakt. The girl activated a video that appears to have been recorded only moments ago. I presume it relates to the dead librarian. It's important that we determine what happened. However, she's not accustomed. It's difficult. Dobře, teďka podle mě budu zjišťovat, co se stalo v té knihovně. Jaký zlo? Señor Octavo. Just the man I want to see. Hello, Derringer. To what do I owe this pleasure? Good book. It is a classic. Not just a classic. I mean, it's actually good.
can I help you? Why does this guy, Edmund Dantes? Dante. Dante, right. Why does this guy tell Maximilian that his girl is dead? For revenge. No, Maximilian's his friend. Yes, you are. You're right, of course. I... Damn it, man. You have read this, haven't you? Of course, yes. It has been a while. Why does Dantes put his friend through so much misery? I think the point is to teach a lesson. You cannot know happiness unless you have been exposed to tragedy. Can't know hope without despair. I believe that is it, yes. Kind of like the pre-cows. They don't know up from down, good from bad. They got no perspective because they don't have a clue about the outside. Or do they? This is an intriguing intellectual exercise, Derringer, but it is late and I... Why'd you give the kids the Poison Manifesto? I did not. What are you doing in that hidden room downstairs? What room? Think we can't hear that god-awful music bleeding through the walls? I just read and... Reading Sega's trash! I have seen it, yes, but I would never act on it. It's spying against us. Teď ho tam zabije, že jo? No, jasný. Tak, to bylo první video. Schovaj se. Co tu ještě je? Něco tu bude, nějaká stopa, já bych řekl, že se to bude hrálo tady v ty kanceláři. Octavio, obchod? Hele, kniha. Cooper je otravnej. I'll hold on to this. I'm a little relieved you chose not to show that video to the girl. Still, it feels a bit like censorship, keeping it from her. Prohledáš, jo? Teď co? Tamhle nemám klíče od ty kanceláře. Aha, já mám jít do prvního patra, fajn. Tak jdeme do prvního. There's music coming. Darren, could it be behind? Ježišmarja, už jsem si to zase splet. Se tu schovej a nestoj tu jako opice, ne? On tam může stát, no tak jo. Počkej, jsou tu schody nějaký. Ne, tudy to nepůjde, takže budu muset zpátky, jo. Ještě jednou. A je. To nedopadne dobře. Já vím, že bych mohl utíkat, ale to dělá větší binec.
ještě radši uknu na mapu. Jo. Hoši se tu střídají. Check in. Nekoukej tam, holka. Tenhle by mohl jít dovnitř. Jeho věk a tak dál. Kam jdeš, buchto? Situace je čisto tady, v pořádku. Hele, tam je výtah, ty jo. Situace je clear. A jak mám projít? Thanks. You found me a good spot. Doufám, že to stihneš, děvče. Nothing. I hope they can't see me here. Jo, ten odejde, fajn. Ty si mě nevšimej hlavně. Pojď dolů. Já bych řekl, že to byly ty dveře u toho X-ka, že? Jo. Je to tak? Doleva. Už mu tady ještě chodí jeden. NTR. Tak snad to stihnu. To radši čeknu. There's me. Could it be behind? By to mělo ukázat, kam mám jít. Jasně. Tak mám pravdu. To není dobrá volba vůbec. Another quiet night. Check in. No jo. Jsem zvědavý, jestli tam nějaký dveře teda jsou. Moment. A oni zase jsou tady oba. Tak to jo. Tak vymyslet nějaký dobrý místo, kam se schovat.
Kam jdeš? Tady se neschovávej. Bude zpátky a uvidí mě, tyjo. To je taky šílená kamera. Dobře. Teď bych tam mohl dojít možná, ale... riskovat to nebudu. Půjde dolů. Nebo bude šmajda tady nahoře. Ty si k těm vitrinám tam, no běž. Don't make me call you. Jsem to asi podělal. Odejdi si dolů, prosím tě, jo? The first draft. Ne, špatný úhel. Kam jdeš? Pojď sem. Nothing. Já to lajznu, uvidíme. Pojď, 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 doufám, že ti, že ji nevidíš. Tak a rychle naplánovat. Kam šel tam ten, ty jo? Tudy a doprava. Ty jo. Tady se nedá nikde schovat, že jo. Zde předpokládám, že až vzadu. Já tady nevidím žádné dveře. Že by to byly tyhle. Jo. I don't want to get too far ahead of you. Ježiš, nestoj tam a pojď. Debut, and once it comes to pass, there will be little doubt.
Nazdar, Béďo, vítej, přeju ti taky krásný večer. I'm sorry, I had a follow-up, but I just got lost in the power of your voice. Why, Matty, please, you embarrass me. Now, where was I? Dobrá, dobrá, dobrá. Takže, já teďka jsem zapomněl, kde ona je. Jo, ona je tady. Ne, dobrý, v pohodě, chápu, povinnosti jsou důležitější. Já to říkám taky. A je to tak. Jo, on je až tady, takže to musím naplánovat trošku jinak. A já jsem blbě zahnul. Takže já se musím vrátit, protože tady tudy se to nedá obejít. Nebo je to naproti? Jdu dobře, fajn. Tak tady se musím schovat. Ježišmarja, počkej, holka, nechoď tam. Pojď se vrátit zpátky. Dělej. Do prčice, já nemám sprej. No, už jsou tady oba. Snad mi to projde. Neprojde. Já už mám jenom taser. Tady tu druhou epizodu snad. Dobře, a teďka rychle zdrhnout. Takže přes ty dveře. Tady se nepletu. Ještě to chce jinou kameru. Nemuselo se jí to podařit, no. Utíkej, já ho zamknu. Ježiš, tady je zase nějaká hádanka, že jo? Tak, kde jsou ty další dveře, ale? Ne, já jsem fakt zahnul někam, kam jsem nechtěl. Ale můžu to znovu oběhnout. A nebo se můžu schovat do toho, do klimatizace. Dobrý, je zase nějaká hádanka. Kde pak jsou? Já potřebuju až sem. Ježíšmarja. No, snad se mi to podaří obejít, jo. There's me. Derringer could be behind the... Tak, pojď, děvče. Having tripped over every pesky regulator... Dobrý, nějaká pozvánka. Teď bych měl, když půjde nahoru, teď jsem taky nebyl, takže nevím, co tam je. To rovnou vezmu rovně. Jsou ty dveře tady. Jsem se... We can recharge here. Ah, můžu si dobít baterky, kde to je?
To nevidím vůbec. No to nevidím, ono je to vedlení napravo, že? Že jo? No jasně. Tak si to robí. Good idea. My battery was getting low. Rizrak checking in. Remind the girl to welcome to my domain. 850 mám, jo. What are you buying? Monitor Prizrak patrol routes. Jo, on zdrahý. Ještě dražší. Dobrý, tohle jsem si odemknul, to je jediný. Tak, můžu přečítat si e-maily a dozvědět se nějaký věci. To je nějaký standardní přízrak. Sleduji další kroky. Dobrá, no. Nejsem hloupý, abych na to nepřišel, že jo. Oni by mě mohli možná zavřít tady, ale... On tady už někdo stepuje, že jo. Já tam lezu, ještě jsem se nepodíval, jestli tu někdo je. Tak, teďka musím jít po té chodbě, projít těma dveřma, přes tu halu. Tak, já si držím palce teda. Žádný maily. Od stolu, tudy. Šikmo, a měl bych tam být. Je to strašně matoucí. Doleva nebo doprava, ha? A jedu dobře. Bez ty kamery se tady člověk prostě neobejde, no. Myslíš? Jo. Snad tu nebude ten... Vidíš, Vík? Je to znovu zamčený. Ty jsem... Už jsem se lék, že sem půjdeš. No sign of the pre-cal. A někdo mi asi stepuje za zádama. Tak, kde pak jsem? Jo, to sejdu. Nebo nesejdu, já se tam musím ještě podívat. By tady byly tajné dveře. Dolů po těch schodech tady ne. Že to je tam někde u něj, ty jo. Tam podlaží. Já se schovám sem a uvidím. Ale nejdřív se schovám tamhle.
Jasně, že to tady budou nějaký tajné dveře. Ale jestli já jsem nevyřešil tu hádanku, tak se tam budu muset hold vrátit. Pejsek si mi fouknul. Tady je vidět, že není vidět, jako. A je, a už jsou tu dva. A mě se holka teďka nehejbej, prosím tě, nebo se to celý po... Dobrý, jdu to zkusit. Oh. But Senior Octavo. Shh, un momento. Ještě tu něco je. This is no mere piece of paper. Jo, to ten klíč, co držel ten v ty kanceláři, no. I'll hold on to this. Tak. A co teď jako? Teď mě tady uvidí. Ještě něco mám udělat. Mí to nějaká lepší kamera. A blueprint of the Overseer's master key. The librarians. I know of a 3D printer located in archives. 3D disk. This blueprint, the girl can manufacture a key. Dobře, no. Ten tady stojí u mě. Třeba sebrat tu knihu ochu. I'll hold on to this. Tak a co teď? Mám si nechat vytisknout klíč? Kde bude? Druhý patro. A vzhůru do archivu. Takže je, můžu to vzít zpátky, tam po těch schodech to je nejrychlejší. A pak výjdu, tady si to odemknu. Ale musím si dát pozor, aby mě neviděli. Pojď. Nelez tam! Dětská hloupá. Jsou ty schody. Do prčic. Subject on the move. I'm on my way. Better raise the threat level. Ježišmarja, já se tu neschovám nikde, že jo? Pojď nahoru. Help. Já nemám už taser, jo. I've apprehended the girl. Našel jsem tu holku. Tak jsem v celé. Ale ne, neříkejte, že musím znova. Hey there. Can... And assuming 620. What are you? Free email exchanges. Mm. Come
Ach bože. Hmm. Good. You have good luck to... Žádnej checkpoint, tak bože. A výzva. Thanks for getting me out of Senior. Three knots. There. I don't know what that Prisrak's intentions were. A už jsem to neměl daleko. Dobrý, tohle už jsem taky viděl. Hra si dělá srandu. Čekat, je to tam nebo to tam není? Bych mohl jít akorát... Jasně, nemám ingredience. Jsem měl vzít jinudy. Já jsem nečekal, že tam půjdem, měl jsem to možná i zamknout. Tak ty oplzláku už běž. Potřebuji schovat za tu knihovnu. Ještě že tak hloupej. Ty jsi tam něco sebrala? Kam je nevolej, nemám čas na volání. Kam jdeš? Já tě pozval úplně kam jinam, ty. I'll hold on to this. The library. Už mi tu někdo troubí, já mám jít do těch dveří tamhle dozadu. Ne, tady. Kam jdeš, pojď sem. Ježišmarja, on tady zrovna je. Tak pojď. Let go. Čeká teďka dolů. Na to jenom viděl. To get into the headmaster's office upstairs, we will need his pin code. I don't have it in my files, but we can recover it. We'll need to answer some security questions first. Diagnoza. Diabetes. Oh. To není korektní, okej. Jaká barva, jakou barvu měla matka? Zelenou, hnědou? Nebo počkat, grey, teďka nevím. A modrou. Já mám rád modrou. Do prčic. Paříž. Jídlo. Ryby.
Já to nedám teďka. Paříž. Diabetes to nebyl, srdeční anomálie. Ne. Pasta. Tak salát. Jo. Takže Paříž, Grey a to nevím, jaký je to město, nebo Řecko, Japonsko. Ten už to dávno určitě otevřel. Dělej! Ježišmarja, oni jsou všude. Tak to nemám. Já nemám co, bych po něm jebnul, že jo, no jasně. Help! I've apprehended the girl. La la la. Tak ještě jednou, páni a dámy. Se dařilo, teď se dařit nebude. Hello. Good luck to. Vím, že mám jít do knihovny na zase vyposlechnout rozhovor. Neboj se. I don't know what that Prisrak's intentions were, but I'm glad we didn't stick around to find out. No tady jsem mohl... Počkat, pojď sem. The library's just through these doors. The librarian will help us. He'll show us a way out of here. Vepřák si vezmu. A tady je kniha. Ne? I'll hold on to this. Dobrý, to známe. Place is quiet. Vám, že neslyšeli to dupání, to jo. Tak. A já nemám dvojku, to je škody. Je škoda, že tam předtím šel, no. Cože Chong nepřijel? Aspoň, že ta inteligence není. Dobře, máme dva spreje.
Snad je nebudu muset využít. Říká, mě zase bude otravovat s tím. It seems that the nearest... Já vím, že potřebuji Omni dvojku, jo. Kam jdeš? Tady to máš sebrat, tak jo. Tak, a teď se radši podívám, jestli tam je nebo ne. Dobrý, čisto. Už tady zase je. Cože? Ty ho můžeš uklidit? Nebo co to bylo? Proč to nesla, že vče? My nejsou tak pitomí, jak se zdá. Já tam můžu tam jenom kouknout kamerou. Jo. To get into the headmaster's office upstairs, we will need his pin code. I don't have it in my files, but we can recover it. We'll need to answer some security questions first. Tenhle Bčko to nebylo, sibirský myslím taky ne, šikákská ocel? Ne. Ach jo. Srdce? Ne! I to byly Grey. Japonsko, Singapur. Pacifik taky ne. Paříž a Alzheimer. Jo. Teď už mě najdou, že jo. To asi nestihnu tam proběhnout a zamknout to, že? No padej odsaď, běž. Zavřete ty dveře, no paráda. Čekáte, já si počkám tady. Pojď sem zpátky, kozo. Ježiš, to je vykulenec. No mají poplachala, že jo? To není dobrý vůbec.
Tak dělej, pojď. Ježišmarja, on se tam sekla. Už to asi nestíhám. Je kamera. Není to moc dobrý místo, já vím, že jo. Tohle, jestli tě včiš dáš, no, tak ti budu líbat ruce. Prvník. Kde je ta kamera? Ještě ji můžu ukrejt. Tam prostě stejně nešla, takže to... To ani nedivím. Threat level is returning to normal. All's quiet here. Kam dej zase, kozo, tady. Jak to pak mám stihnout nahoru? Good thinking. I hope they can't see me here. Dobrý, jo, nesmíš slyšet ani zašustění, jo. Tak, teďka vlezu a mě tam čapne, ne? Good idea. We can recharge here. Hey there, you just found a data broker terminal. These are low, any, can be, and assuming can... 850. Care to purchase new abilities? Lure Fritz back away from the trolls. Co by se mi tak hodilo, kdyby... Ven. Jo, já musím do toho kanclu. Počkáte, ale ještě zpátky. You found me a good spot. They won't find me in here. Hey, vylez ven. Fajn. Aspoň tak. Já nemám ten Omni. Zase ty sochy, ach jo. To ještě stihnu sem tady, že jo? Pojď, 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 pojď. Nevylejzej. Fui.
new statue there. Tak, děvče. Je tamhle, takže za tuhle sochu. A ona musí jít levou stranou, ach bože. Tak, a teďka to je ta ženská, jasně, a pak to bude ta poslední socha. Běž. Dobrý, tohle by ušlo. Už známe. Tady se slečnou. This is a taser model. A new taser. Tak, teďka musím těma dveřma, že? Jo. Kde je? To by mohla stihnout. Ty kráso, ona to fakt stihla. Jsi zahrál na piano, kdyby to šlo. Není další kamera. No, to je jedno. Ale už se tam schovej. Bohužel tohle vážení nemůžu přeskočit, jo. And you let altered copies of the manifesto reach the church. I have the situation under control. I'm beginning to think your definition of control is different than mine. They don't respect you because you don't wear the uniform. It's a weakness. It puts you at risk. This is an historic night for us. There can be no room for error. I understand. Then you understand why Derringer will lead the arrival. What? I'm sorry, my dear. We all appreciate the fine work you do with the kids. But you lost sight of what's most important. Protecting me.
So, I can lead the arrival. Murray, you speak the language of diplomacy. Darringer speaks the truth. Truth hurts. This isn't a dismissal. Darringer will still need your help when we get reset. Yes, sir. The mentor is an asset to our cause. I look forward to hearing her ideas going forward. What's your step? Záběr na zadek. Pamela odešla. She's weak. I hope that's all it is. Where was Murray when the prisoner attacked her? Dissection, outside the library. I'll look into it. It's hard to know who to trust these days. Seems we're running a loyalty deficit around here. I don't mean you, Quinn, of course. I know I can trust you. Wait. I never forgot this before. Předpokládám, že sem budu muset zpátky. Must be old age. No chance, sir. You just got a lot on your mind tonight. Quite so. Come, young man, let's get to the surface. Back home. Odejít z kanclu, vrátit se do knihovny, jestli se nepletu. Já to tamhle můžu. You just a... Ale nikdo tady není. Tak já se podívám, jestli tady někdo stojí. Abych se tam mohl schovat. Dobrý to. Holka dá až tam. Skoro. Jen tam může zase být u těch dveří a mě z toho prdne. Normálně opasek. Jeden je dole. A kam to je? Aha, já musím ještě do třetího patra. Ve třetím. Takže projít dvojko, abych vyšel tady. Jo. Počkej, kde mám to? No. Moc se mi tam nechce. You now have what you need to access the library. I know that. Já vím, že tam tudy musím jít. You now, I know. Možná, že by to šlo i jinudy, ale... Jsou tu dvě cesty, jak jsem říkal, ale přes ty lasery se nedostanu asi. Neumím je vyřešit. Třeba by to byla bezpečnější cesta. Čekat. To jsou jenom schovávačky. Tak zkusím, uvidím. Běž dovnitř. The girl is no doubt anxious to see the librarian. I suggest you return to his office doors.
Jasně. Dá se dostat přes archiv. Bylo by to jednodušší. Moment. Popojdi. Ještě radši kousek. Mě by zajímalo, jak vypnu ten třetí. Nedá se projít tady. To by v tom holka nestála. Třeba se to dá obejít tudyhle, takhle sem, a pak se jdu se schodů. Jo. Jasně. Fajn. Tak děvče, pojď. Snad mě to tady neusmaží. Že mě to minule nešlo, že? Jojoj. Tady toho je. A kde byl ten laser? Tady někde. Jo. Uvidím nahoru nebo ne? Zapnout to, co je dole. Já tady nahoře. Ha, jasně. Teďka mi to nebude k ničemu a budu veselej. Že není tam další laser. Stůj. Jo, tady je další laser, ne? Není. Jo, je. Ale... To je kancelář, takže sem by sem se eventuálně mohl dostat.
The overseer runs this library. Dobrý, můžu si odemíkat věcí. Fajn. Že bych se tudy dostal. Je nějaká karta. Chci ti vzít. Ač, charger, tak jo. Ale není webka, tak nevidím. Nějaký secret, ne? Vůbec nevím, kde jsem, páni a dámy. Lol. Tohle asi neotevřu, že? No to vidím, že je to zamčený, ale nějak to musí to otevřít. Taká webka by to taky nebyla, co? Bych chtěl moc. Dobrý, tady tu pasáž to mi připomíná z Residenta, tam jsem taky nějaký motory zapínal, nebo co to bylo. Co pak jsem si to zapnul, nějaký centrum. No ale nemám k tomu nějaký přístup, no. Oh, no tady je i mapa. Šel, že nemůžu ty maily. Neříkejte, že jsem zabloudil. A bych řekl, že ne. Jsem u východu, to je paráda. A co mi to možná tady je na to tisknutí toho klíče. Teďka mě napadlo. NTR. Neříkej, že seš tady, ty hochu. Uf. Dělej. Abych řekl, že jde nahoru. Kde jsou ty schody? Že mě zahlíd, že jo? Ne, nejde dobrý. Uf. Tak teďka tě nestihnu.
Kam vedou tyhle ty schody? No já musím zůstat v tomhletom patře, no. Už běž. Očichává kabely, ty jo. They won't find me in here. Pojď schovit se za to. A nevím, jestli bych měl šetřit tu energii, abych pak nemusel. Já to vyjdu těmahle dveřma, teďka budu muset jít. Ačkej, nebylo to nahoře. Pak to je do prvního patra. Nebo do druhého. A do druhého. Abych získal ten blueprint, že jo. Tam nevidím. První nebo druhý? První. Že jo. Druhý a já jsem tady vycházím ty schody. Jo. No. Jasný, jo. Sounds good. Pojď. Doufám, že to holka teďka nepokadníš. Everything looks good. Ty dveře. What do you got? Běž. Pojď, holka. He's just up these stairs. Librarian! Librarian! Señor Octavo? Librarian! Oh no! Neplakej, to bude dobrý.
praštili ho banánem, chudinku chudáka. Jo, páni a dávě, já chvíli musím vydržet, aby se mi to tady srovnalo. Kam že začal blbnout. Teďka to bude, ještě chvilinku. Že to bude žlutým, až to bude v zeleným. Tak jo, můžu pokračovat. Activated a video that appears to have been recorded. It's important. It's difficult. Tak já vyberu to druhý, ne zlo, ale hope. Which hope? Senor Octavo. Just the man I want to see. Hello, Derringer. To what do I owe this pleasure? Good book. It is a classic. Not just a classic. I mean, it's actually good. How can I help you? Why does this guy, Edmond Dantes? Dante. Dante, right. Why does this guy tell Maximilian that his girl is dead? For revenge. No, Maximilian's his friend. Yes, you are. You're right, of course. Damn it, man. You have read this, haven't you? Of course, yes. I meant, it has been a while. Why does Dantes put his friend through so much misery? I think the point is to teach a lesson. You cannot know happiness unless you have been exposed to tragedy. Can't know hope without despair. I believe that is it, yes. Kind of like the pre-cows. They don't know up from down, good from bad. They got no perspective because they don't have a clue about the outside. Or do they? This is an intriguing intellectual exercise, Derringer, but it is late and I... Why'd you give the kids the poison manifestos? I did not. What are you doing in that hidden room downstairs? What room? Think we can't hear that god-awful music bleeding through the walls? I just read and... Reading Sega's trash! I have seen it, yes, but I would never act on it. You were spying against us. No. You were planning to help the children escape. No, Derringer, I... Tak ať vyberete jakýkoliv video, tak má stejný následek, takže holka si tady pobrečí chvilinku. A snad se mi podaří získat ten klíč z knihovny a dostat se tam, kam chci. Tak. Tak jo. Takže teďka bych měl jít tady dolů. Knihovna, jasný, no. Jsou schody dolů. Ale jestli tam vůbec projdu. To bude ono. Co ještě radši podívám. Jestli tu někdo je. Není vidět. A pojď, děvče.
I don't know if I agree with your decision to show the girl that horrifying video. Still, maybe it's best she knows the whole truth. Okay, okay. Please, let's just get what we need from up here and leave. Tam jdeš. Tam nemáš jít, tady máš jít. Rád bych zase někoho potkal. Hele, tady jsem nebyl. Tabák, jo. Seber tu kazetu. This looks like an old cassette tape. You may find this difficult to believe, but I am actually old enough to remember when these were popular. I remember seeing an old boombox when we ransacked one of Zager's hideouts. However, with the facility's new censorship system coming online, I suspect most of this Zager end will be suppressed. The man enjoyed his salty language, to put it mildly. No a co je tu dalšího? Můžu se tu zamknout, tím zabezpečit na chvíli. Já jsem zahnul špatně, jak bože. Tak jít rovně, takže jsem já zahýbal sem, místo abych šel zpátky. Ej, to je dobrý. Tak. A já vezmu knihu. Děvče, aby jsme nebloudili, my jsme přišli tudy, že jo? What's yours is mine. Jo, opatrně zase zpátky, ach bože. Jo, kolik jich tady je? Vidím jednoho. Musím tady tudy projít, no. Situace je v klidu. Tak běž na párky, prosím tě, ať se schovám za tu knihovnu. Kam jdeš? Proč se schováváš tak hloupě? Tamhle ten je vzadu, tak ten mě nebude zlobit. Hej, děvče. Rychle za květík. Už jsem se vlekl. I hope they can't see me here. Co myslíte, stihnu to ještě? Abych řekl, že snad jo. No radši počkám. Už je zpátky, tyjo. Mám pepřák, tak mu můžu utíct. What have you got? Jak to vypadá dole? No ty dolní kamery není vidět, to je škoda. Když bych to mohl vzít takhle. Dobrý, tady nikdo není. Aspoň prozatím ne. Tamhle je jeden. Paní a dámy, zase zlobí internet, jo. Abych byl rád, kdybych dodělal tady tu epizodu. Že uložit se to nedá.
Chvilku zase vydržím. Srovnej se. Jak to tak vypadá, jak to asi budu muset rozdělit. No ještě tomu dám šanci. O děvče. Tak a teď mám jít kam. Jasně. Mě předtím chytli. Víte co, nebojte se, od nic nepřijdete, já to na chvilinku zastavím, hnedka jsem zpátky, jen co se zastaví stream, snad se to srovná, protože nechci, aby to bylo moc zalagovaný. Děkuju za pochopení.